Vítejte na kanále Lazy Cat Board Game. Máme tu další crowdfundingovou středu. Na úvod jako obvykle, díky vám všem, kteří se díváte, komentujete, lajkujete a máte hozený odběr. Obzvláště pak díky svým patronům, kteří se mě rozhodli podpořit i finančně. Připomínám, že zde na YouTube a na Facebooku běží první z mých březnových soutěží. Těšit se můžete ještě minimálně na 3 nebo 4. Z hlediska crowdfundingových novinek. Awaken Realms zveřejnili včera unboxing Etherfieldu druhé vlny, tak pokud vás to zajímá, můžete mrknout na jejich kanál. V březnu by mi také měly dorazit dva Kickstartery, rozšíření pro ostrov koček a malá solovka s názvem The Spirit of Eden. Těšit se tedy můžete na unboxing a nějaké zhodnocení těchto her. A to by bylo na úvod asi vše, tak jdeme na to! Tak jako vždycky si dáme rychlý přehled končících projektů. Deep Rock Galactic, kooperativní dungeon crawler, založený na počítačové IP. Další potvrzení, že licence táhnou, protože 17 000 podporovatelů je rozhodně slušné číslo. Jako obvykle bere většina lidí jeden z nejvyšších pledžů, tedy sběratelskou edici. Možná si vzpomenete, že původně byly stretch goals do 3 milionů, teď už jsou jen do 2,5 milionu euro. Dále byl oznámen nový add-on, kostky navíc, jen cenu zatím neznají. Jeden z podporovatelů vytvořil fanouškovský tabletop simulátorový mod a vydavatel ho následně kontaktoval a poskytnul mu potřebnou grafiku a zdroje. K vyzkoušení je tedy nyní demo včetně miniatur. Více info v díle ze 16.2. Hand to Hand Wombat je z mého pohledu blbost i na party hru, ale více jak 16 000 lidí si to nemyslí, takže... V rámci Stretch Goals byl přidán další obsah a vylepšen stávající. Od začátku února se začaly v kampani objevovat pledže za 1 dolar, které byly limitovány jedním backerem a obsahovaly dost rozmanité věci. U většiny bohužel platilo omezení na Spojené státy. Více info v díle ze 2.2. Iron Forest, cvrnkací víceúrovňová scénářová hra, ve které se proti sobě postaví lesní říše a ocelové město. Ačkoliv je vybraná částka jednou taková oproti požadované a počet podporovatelů se blíží ke 2000, řekl bych, že autoři čekali víc. V rámci Stretch Goals byl přidán nějaký ten obsah a v updatech se toho za stolik zajímavého nepsalo. Více info, díle z 9.2. Block by block a pricing. Hráči se stávají revolucionáři a bojují proti policii. Budu se opakovat, ale v rámci Stretch Goals byl přidán nový obsah a vylepšena kvalita některých komponent. Z toho zajímavějšího bylo sníženo poštovné pro upgrade kit. Více info v díl z 16.2. Tindaya Deluxe Edition. Tematické euro, ve kterém se hráči budou snažit spravovat svůj kmen a přežít. Někteří zahraniční recenzenti nazývají tuto hru pokročilejším Spirit Islandem, což je jedna z nejpopulárnějších soloher a dočkáme se jí snad už tento měsíc česky díky spolupráci Rexher a Fox in the Box. Tindaju si vzali na starosti Tlama Games, takže budeme moci v budoucnu posoudit sami. Stretch Goals, které jsou částečně GameFound Exclusive, přináší lepší kvalitu komponent a deluxe žetony, některé s potiskem. Social Stretch Goals tak trochu váznou a uvidíme, jestli se je podaří do konce kampaně odemknout. Více info v díle z 16.2. A největší nakonec. Kingdoms Forlorn, Dragons, Devils and Kings. Obří kooperativní příběhovka z temného středověkého fantasy světa. V průběhu kampaně byl postupně odhalován a přidáván obsah, takže základní pleč za 139 euro stojí rozhodně za to. Ještě k tomu, když DPH je již v ceně. Je potřeba si jen uvědomit, že každý ze 6 rytířů přináší 20 až 30 hodin herní kampaně, plus něco příběh jednotlivých království. Ty jsou v tuto chvíli v základní krabici 2. Pak jsou tu další 3 velká rozšíření, přidávající rytíře, království a miniatury. A menší add-ons s rytíři, kostkami navíc a obaly na karty.
All-in je v tuto chvíli za 429 euro, tedy i s poštovním za přibližně 12 000 korun. V rámci stretch goals a denního odhalování obsahu jsou tu nové mechaniky a hromada obsahu. Není tedy divu, že očekávaný termín doručení je leden 2024 a pro All-in dokonce září 2024. Podporovatelé se tedy hry dočkají reálně v roce 2025 a to už je docela mazec čekat na hru 3 roky. Tak jako tak, osobně se mi nelíbí ikonografie a grafika na některých komponentách. Arty jsou ale povedené. Updateů je přes 30 a každý z nich obsahuje hromadu informací a já neměl úplně kapacitu je procházet. Sledujete někdo z vás kampaň podrobněji? Podpořili jste někdo? Dejte vědět do komentářů. Poměrně rozsáhlé info najdete v díle ze 16.2. A teď hurá na včera spuštěné kampaně, kterých taky není úplně málo. Western Legends Big Box. Legendy západu asi není potřeba více představovat. Big Box s insertem vyjde na $60 a pokud by snad někdo chtěl komplet hru v angličtině, včetně Big Boxu samozřejmě, bude ho to stát $269. Za zmínku snad ještě stojí, že k obří krabici je i balíček několika promokaret, který se dá ale pořídit samostatně za $7 a to včetně zaslání. Jinak je poštovné EU friendly, bez informací o DPH a za Big Box dáte $20. Poštovné za New in Town pledge vyjde na $35. Munchkin Batman. Další do obří série karetek, ve kterých se stáváte hrdinou, procházíte prostředím, například dungeonem, a snažíte se vašeho hrdinu dostat z první úrovně na 10. V minulosti vyšel krom Fantasy Munchkina i námořnický, Disney, sci-fi, Cthulhu, Marvel, steampunk a další. V Batmanovi se hráči stávají zloduchy, kteří se snaží převzít kontrolu nad Gotham City a páchat zločiny, aby vzrostla jejich pověst. Základní mechanika zůstává stejná. Vykopnete pomyslné dveře, vyhodnotíte kartu, získáte případnou odměnu a snažíte se dostat na 10. úroveň. Stretch goals jsou finančně závislé a přidávají další obsah. Základní hra vyjde na $50. A pak je tu pack s Munchkin Crazy Cooks. Jen pozor, množství pledžů je omezené a odpoledne už byly skoro pryč. Předpokládám, že pak přidají další, třeba za jinou cenu nebo podobně, ale možná se pletu. Add-ons jsou pouze pro Ameriku. Poštovné není EU friendly a chtějí $32. Tak si říkám, že s kampaní vůbec ztrácím čas, ale jdeme dál. Illiteraty je kooperativní slovní hra o přežití, což zní docela unikátně. Nejspíš jsem název vyslovil špatně, tak mi to odpuste. Hra nabízí rychlý setup, nastavitelnou obtížnost a variabilitu výzev, potažmo záporáků. Na začátku kola náhodně získá každý hráč jednu knihu, která udává počet použitých písmen, téma a sadu znaků, která musí použitá písmena obsahovat. Následně táhnete z hráčku samotná písmena v množství daném počtem hráčů a snažíte se v časovém limitu 3 minut sestavit slova splňující požadavky. Navíc si musíte dávat pozor na speciální pravidla daná záporákem a na limit zbylých písmen, který je v běžném modu 3. Pokud tento limit přesáhnete, ztrácíte jeden ze 3 životů. Pokračujete v rámci kol, dokud všichni hráči nesplní zadání knihy nebo neprohrajete. Na konci každého kola je tažena karta útoku záporáka, která je vyhodnocena. Tyto karty se postupně stakují a při tažení karty stejného typu se spouštějí znovu i ty předchozí. Závěrečné kolo je spuštěno již zmiňovaným dokončením zadání knihy všech hráčů a tažená kniha nová, která udává společnou podmínku pro všechny hráče, kterou ale musí splnit každý z nich. Hra je k vyzkoušení na tabletop simulátoru i na tabletopii. Stretch goals jsou závislé na počtu podporovatelů a přidávají další obsah. Retail edice hry vyjde na $35 a za deluxe verzi si připlatíte na $49 a stojí to za to. Poštovné EU friendly plus DPH a vyjde na $15. Solar 175
Euroidní legacy hra, využívající backbuilding, area control a worker placement mechaniky. Na hráče čeká kupa obsahu a možností v rámci objevování solárního systému, sestávajícího z 50 unikátních lokací. Budou rozšiřovat svůj vliv v rámci 6 hlavních zón, budovat biodómy pro zisk bonusů, těžit zdroje z asteroidů a měsíců, vytvářet obří vesmírné stavby a manipulovat s politickou scénou. To vše v rámci zmiňovaných mechanismů. V rámci solo modu čelí hráč několika AI oponentům, řízených sadou akcí na kartách ministrů. Každé z AI využívá jednu hráčskou desku a váček s workery. Takže ačkoliv samotný systém nevypadá složitě, bude nutné provádět docela dost kroků. Hra je k vyzkoušení na tabletop simulátoru. Krom Solar 175 je v kampani dostupná i hra Gonza Index, obchodní kostková hra zasazená do stejného univerza jako hra základní. Stretch goals jsou finančně závislé a přidávají jak nový obsah, tak zvyšují kvalitu komponent. Retail edice vyjde na $90. Za deluxe obsahující stretch goals, kovové žetony, artbook v PDF a rozšíření pro 5. hráče si připlatíte na $112. A all-in, ve kterém je navíc zmiňovaná hra Gonza Index, stojí $124. Poštovné EU friendly plus DPH a vyjde na 11 euro. Spring and Autumn Story of China. 4X hra se solo modem, zasazená do období antické Číny. Jak už jsem zmiňoval před týdnem, jedná se o opětovné spuštění kampaně, kdy na poprvé to zkoušeli na GameFoundu. Bohužel změna platformy zdá se nepomohla a vybráno mají jen 2/3. Doufejme, že to nezruší dřív, než vydám video. Na začátku kola rozhoduje hráč nejvíce žetony vznešenosti, jakým směrem od něho budou hráči na tahu. V akční fázi využívají hráči kostičky z polí své herní desky na spouštění základních akcí, mezi které patří výstavba budov, trénování jednotek, získávání vznešenosti, výzkum, zásobování, směna a pasování. Nechybí ani fáze údržby, kdy jsou aktivovány draci, vyhodnotí se obsazování území, nájezdy barbarů, karty filozofie a hráči vrátí akční kostky zpět do příslušných slotů své hráčské desky. Pravidla jako taková mají 24 stran. Hlavním problémem hry je dle mého nutnost plného počtu hráčů, tedy 5, kdy k lidským je doplněn vždy zbylý počet AI frakcí. Stretch goals jsou finančně závislé, ale k čemu to, pokud se hra nezafinancuje? Základní pledge vyjde na $75 a za miniatury si připlatíte na $175, což je hodně a je dobře, že zde existuje verze bez nich. Poštovné EU friendly tak na 50% a určitě plus DPH a mělo by se pohybovat v rozmezí od 25 do $29. Earth Under Siege Flashpoint. Kooperativní příběhový sci-fi dungeon crawler, kde budou hráči postupně odhalovat záhadu nepřátelské mimozemské rasy, která začala náhle likvidovat vojenské základny po celém světě a zotročovat populaci. Kampaň byla spuštěna včera, ale kvůli technickým problémům i během několika hodin zrušili. A opět by měla být spuštěna dnes, čili nejspíše už zase běží. Krom kampaňového módu je zde Assault Mode, což je mise na jednu herní partii, a Extinction Mode, ve které musíte přežít 10 kol, během kterých na vás budou útočit vlny nepřátel. Nečekejte klasickou rubačku, ale spíše taktickou záležitost, kde se snažíte plnit dané cíle nespozorování. Dle zahraničních recenzí rozbíjí zajímavou a slibnou premisu hry přílišná náhoda kostek a rozložení hodnot na nich. Testy dovedností se provádějí totiž na kdejakou blbost a základní kostka má 3-kinovou šanci na úplný fail. Vylepšená pak přináší 50% úspěšnost na hodnotu 1. Stretch goals jsou finančně závislé a přidávají další herní obsah. Kampaní jsou dva základní pledže. Ten první za $120 obsahuje core box a stretch goals. Ten druhý za $170 má navíc rozšíření World Killer. Poštovné EU friendly a vyjde na $35 až $50 dle zvoleného pledže. Factory 42 For the Greater Good Edition.
worker placement, o trpasličím obchodu a výrobě. Graficky inspirovaný sovětskou propagandou 20. let minulého století. Což je trošku kontroverzní. Už z názvu je patrné, že se jedná o novou edici již vydané hry, konkrétně loni. Jak už jsem zmiňoval před týdnem, druhá edice bude mít světlejší grafiku, lépe čitelné symboly a stretch goals navíc. Ty jsou finančně závislé a přidávají další obsah i vylepšení komponent. Cena hry je 63 euro a poštovné by mělo být EU friendly plus DPH plus 3 euro za tracking. V základu za 14 euro. A teď malý pokus. Hra Gigawatt A Power Play for the Future. Určená je pro 1 až 6 hráčů, přibližně na 90 minut. Doporučený věk 14+. Když se podíváme na nějaké základní charakteristiky. Jedná se o středně těžké euro. Autoři tvrdí, že by to měla být první 100% realistická hra o energiích a navržená specialisty a profesionálními umělci. Ve hře byste měli investovat do energií a spravovat ekonomiku. V rámci mechanik by se měl objevit nějaký deckbuilding technologických karet, obchod a vyjednávání. Z toho zajímavějšího, co ještě vidíme v úvodu stránky, je fakt, že DPH je obsaženo v ceně. Grafika vypadá poměrně zajímavě a věřím, že by se dala zařadit do některého uměleckého stylu. Název ale netuším. A co najdeme v krabici? Dřevěné mýplíky, poměrně zajímavě vypadající herní desku, již zmiňované karty technologií, dřevěné kostky, budovy, peníze, figurky elektrického vedení, jen pozor, ty obsahuje pouze deluxe verze, a další komponenty, včetně pravidel. Co se hry jako takové týče? Každý je zodpovědný za výrobu energie v jednom z 6 regionů. A cílem hráčů je jako první eliminovat závislost na uhlí a plynu. Herní kolo má 5 kroků. Nejprve investují hráči do karet technologií. Následně mohou stavět elektrárny, které propojují. Jednou z hlavních herních mechanik jsou kostky. Základní kostka slouží k určení energetické závislosti a k odemykání nových technologií. Pak je tu kostka nazývaná slunce a větru, která vyjadřuje provázanost počasí a produkce energií. Následuje finanční příjem a jsou rozděleny žetony elektřiny v závislosti na dostatečné nebo přebývající produkci. V rámci další fáze je možné obchodovat s žetony elektřiny, a to buď mezi hráči, anebo v rámci externího obchodu. A poslední fáze je aukce, kde se snažíte eliminovat podíl uhelných a plynových elektráren na celkové produkci. Když se podíváme na úrovně jednotlivých pledgeů, jako obvykle zde máme 1 dolar, případně euro na podporu, a 59 dolarů stojí základní edice. Pokud byste chtěli deluxe, což obvykle v rámci Kickstarteru doporučuji, připlatíte si na 79 dolarů. A navíc získáte 16 dřevěných žetonků elektrických sloupů. A speciální žeton označující prvního hráče. V kampani je možné pořídit i zvýhodněný pledge 2 kopií. Nebo mega pledge, který obsahuje dřevěný insert, vaše jméno se objeví v rámci pravidel a navíc dostanete A2-kový poster. A v rámci dalších pledgeů se jedná spíše o podporu vydavatele, než jen o nákup hry jako takové. Stretch goals jsou finančně závislé a přidávají nový herní obsah a vylepšují stávající komponenty. Autoři si kladou poměrně ambiciózní cíle a nemyslím si, že by dosáhli 750 000 euro. Krom finančně závislých jsou zde i sociální stretch goals, které přidávají linen finish na herní komponenty a při 400 followerech bude odemčený solo mod. Jak obvykle nechybí add-ons. Dále zde máme podrobně rozepsané jednotlivé herní komponenty, které už jsme viděli v rámci obsahu základní krabice. Nechybí ani reviews a previews videa.
A co nás zajímá především je poštovné. To, jak jsme si říkali, obsahuje již v základu DPH, je EU friendly a do Evropy stojí 12 euro. V následujících 7 dnech se na nás chystá zase slušná várka projektů. Jako vždycky hrozí, že některé z nich budou odsunuty, ale to neovlivním a zjistím to obvykle až ve chvíli, kdy měli začít. Hned první z projektů je překvapením, o kterém jsem před týdnem nečetl a protože startuje už v pátek, nebudu ho zahrnovat do hlasování. Pilgrim, středně těžké euro využívající systém Mancala a Tile Placement ve stylu 18-kových her. Pokud si vzpomínáte, tak Mancalu jsme měli v nedávné době v rámci hry Ostia. Hráči se stanou opaty v období 14. století a budou se snažit budovat cesty propojující svatyně, či obrátit na víru nevolníky, rozdávat chudým almužnu, tvořit důležité církevní dodatky a být zbožní. Systém Mancala je využit pro rozdělení akcí mezi hráče. Mapu vytváříte z hexových dílů a snažíte se propojovat svatyně, za což jsou vítězné body. Získávání a počet akolitů by měl být provázaný se systémem úkolů. Hra slibuje v rámci 26 kol nulovou náhodu, odlišnost jednotlivých partií a dostatečnou interakci mezi hráči. Jednička. Far Cry Beyond. Kooperativní dungeon crawler, vycházející z populární IP licence. Za hrou stojí Ubisoft a Funforge, který nemá nejlepší kickstarterovou reputaci. Z toho, co víme, tak v průběhu příběhové kampaně budete odemykat nový obsah, čili je zde legacy prvek. Jako u všech her tohoto typu nechybí prozkoumávání různých lokací, vylepšování hráčských postav či vývoj nepřátel, plus vylepšování zbraní a schopností. Hra využívá systém současného provádění akcí, díky kterému mohou hráči lépe spolupracovat. Například jeden z hráčů odvede pozornost nepřítele a další je díky tomu může snáze zasáhnout. AI nepřátel je řízeno několika kartami a odkazuje se na pozici nepřítele, pozici hráčů, počet zranění a podobně. Přesto by to mělo být jednoduché z hlediska ovládání. Nutno podotknout, že bez ohledu na počet hráčů pracujete vždy s celou jednotkou, řekněme hrdinů, a klíčová je jejich spolupráce a kombinace jejich speciálních schopností. Autoři slibují herní zážitek srovnatelný s digitální podobou hry, kdy každá z postav je unikátní. Variabilita schopností je takřka neomezená a můžete mít i zvířecího společníka, který dokáže odvést pozornost či zaútočit. Dvojka. Road East – The Travel Adventure Game je závodní hrou, která vás provede celým světem. Tak trochu mi to připomíná reklamní hru Trabantem napříč kontinenty, což bylo ale takové lepší člověče nezlob se. Road East bude ale krapet zákeřnější a komplexnější. Krom karet akcí a událostí je zde správa finančních výdajů a paliva. K tomu je potřeba cestou k cíli navštívit i předem dané lokace, takže je zde určité plánování. Celkově tedy nic velkého, ale třeba překvapí. Trojka. Hamlet – The Village Building Game. Kompetitivní, středně náročná hra, ve které hráči postupně vytváří společnou vesnici. Využívají akce budov a suroviny. Kampaň měla být spuštěna už v listopadu. Herní partie je rozdělena do tří věků, během kterých se snažíte o rozkvět vesnice a přispění ke stavbě kostela, čímž se z vesnice stane město. Vítězem se stává ten, kdo nejvíce na kostel přispěl a podílel se na rozvoji osady. 4. Mall Peak, asymetrická dvojkovka s velkými mýply strážců, kdy jeden z hráčů ovládá skupinu bojovníků, zde konkrétně medvědů, a druhý jednoho z asymetrických nepřátel. Jedná se o pokračování hry Skulk Hollow, se kterou je Mall Peak kombinovatelný a hratelný tedy až ve čtyřech. Hráčské akce jsou řízeny kartami a zajímavým prvkem je herní deska monstra, vyobrazující jednotlivé jeho části, které musí být postupně zlikvidovány. Za mě velmi lákavá záležitost. Máte někdo osobní zkušenost se Skulk Hollow? Dejte vědět do komentářů, jestli to za to stojí. 5. Cthulhu Island. Další obří krabice plná plastu. Na první pohled by člověk čekal další dungeon crawler,
Ale ono ne. Budete totiž stavět zábavní park pro okultisty. A co takový park musí mít? No přeci typické nestvůry z jiných světů a starší bohy. Z toho, co jsem pochopil, budují hráči společnou mapu ostrova. Spouštějí akce na svých herních deskách a políčkách parku a snaží se získat největší popularitu u návštěvníků. K tomu musí vlastnit atrakce, rituální místa nebo portály. 6. Warpgate Beyond. Rozšíření pro rychlou sci-fi hru, využívající hand management a area control mechanismy. V každém tahu hráč použije 4 akční karty, které se v průběhu partie stávají silnější. Každá z nich nabízí 3 možnosti, zvolit se dá však jen jedna. Pomocí těchto karet vysíláte nové lodě, prozkoumáváte galaxii, bojujete s nepřáteli či získáváte nové technologie. Na stránce kampaně jsou zveřejněny už i ceny jednotlivých pledžů. 7. The Fog Escape from Paradise. Kompetitivní taktická hra, ve které se hráči stávají strážci, organizujícími útěk ostrovanů. Téma nic moc, grafika průměrná, ale mechaniky to trochu vyvažují. V každém tahu máte daný počet bodů pohybu a je na vás, jak je rozdělíte a pro jaký typ pohybu je využijete. Ostrovanů je také několik typů a každý má speciální schopnost. Autoři sázejí i na 3D komponenty, ale pomůže jim to? Uvidíme za týden. 8. Motor City. Strategická roll-and-write hra s unikátním tématem. Hráči se stávají kontrolory kvality v detroitské automobilce a budou čelit mnoha rozhodnutím. Jaké z oddělení dostane kolik zdrojů? Je prototyp vozidla schopen provozu? Stihne se výroba v daném termínu? V každém tahu si hráči volí kostky ze společné herní desky a v závislosti na jejich pozici provedou danou akci. Tyto kostky přiřazují jednotlivým oddělením, kde postupují na trecích a získávají bonusy. Podle pravidel dostupných na BoardGameGeeku se jedná o docela komplexní záležitost. A poslední 9. Tiwanaku. Původním názvem Pachamama. Již měla kampaň na GameFundu, ale na 65% vybrané částky autoři zrušili, neboť nárůst financí byl poměrně pomalý. Od října došlo k vývoji kooperativního módu a autoři se rozhodli, že v kampani nebudou stretch goals ani add-ons. Hra bude během kampaně v Kickstarter edici a prvních 72 hodin bude k dispozici Early Bird Pledge za lepší cenu. Více info o hře najdete v rámci středy z 20.10. loňského roku. Díky, že jste se dívali. Pokud se vám obsah líbil, dejte like. A chcete-li kanál podpořit, ťukněte na odebírat. Komentář samozřejmě taky potěší. Tak díky a zase příště.